Krásný den, ženy. My vás tady opět vítáme s Domčou, já Pavlína a dneska jsme přijeli za krásným hostem Markétkou Prchalovou a chtěli bychom se dneska věnovat velice zajímavému tématu a to je intimita u porodu. Co si vlastně pod tím můžeme představit a jak to pro některé ženy může být velice zásadní. Hmm. Jo? A já bych ještě nechala Markétku představit. Mm-hmm. Takže děkujeme, Markétko. Děkuji moc za pozvání, děkuji moc, že jste za mnou přijeli. A já ještě jednou se teda jmenuji Markéta Prchalová a v rámci tajemství života v cyklech se zabývám ženskou cykličností, ale nejenom tou měsíční v rámci menstruace, ale i tou v rámci vlastně celého roku, kdy příroda se prostě prochází různýma etapama, nejsou jenom 4 jaro, léto, podzim, zima, ale tyhle etapy vlastně, nebo tyhle různý energie se nějakým způsobem projevují i na naší psychice, v našem těle. A pak se zajímám cyklem jako největším, což jsou jednotlivý vlastně životní přelomy, a v rámci kterých provázím i rituálama, přelom, dejme tomu třeba jako vlastně přechod z holčičky do dívky, vlastně do toho plodného života, jako je menstruace první, pak je určitě porod, právě obrovskou velkou, jako takovou přechodovou stanicí nebo s přechodovým momentem v životě ženy. A pak jsou další, jako je svatba a i třeba menopauza je důležitý ten moment. A intimitu vlastně, nebo takovou nějakou jako citlivost, která se s tím pojí, s tou intimitou, jsem vlastně já osobně, tady budu dneska sdílet nějak jako střípky ze svého příběhu, protože já osobně vlastně jsem člověk s vysokou citlivostí, vnímavostí, taky se to někdy nazývá hypersenzitivita, to znamená, že vlastně lidi, kteří takhle vlastně jsou vysoce citliví, tak jich je, říká se, skoro 20% populace, to znamená každý pátý. To znamená, že to vůbec není jako, že nás není málo, ale často to jenom o sobě nevíme, nebo určitě třeba minimálně známe někoho, kdo je opravdu jakoby vysoce citlivý. A můžeme vlastně už trošičku poznat, že třeba do tohohle spadáme tím, že od malička slýcháme, jak jsme přecitlivělí, jak si všechno moc bereme, jak třeba vztahovační. No, vztahovační. Jo, jakože vlastně se opravdu vás třeba jako něco víc jako dotkne, co někdo prostě vůbec neřeší. Jo, a vysoce citliví lidi mají třeba i větší potřebu samoty. Jo, je pro ně těžký být třeba dlouhodobě v nějakém jako větším kolektivu, ale zase to neplatí, jako že by vysoce citliví lidé byli jenom jako introverti. Jo? Jsou tam vlastně mezi nimi i extroverti, mezi který spadám třeba já, že jsem jako ráda ve společnosti, ale zároveň potřebuji velký čas jakoby sama, o samotě nejlíp prostě takhle v přírodě, kdy jako mám vlastně prostor si vlastně všechny ty jemy, které zpracovávám neustále, vlastně cítím energii lidí, cítím energii prostředí, jako hodně mě to ovlivňuje, tak vlastně pak nějakým způsobem si to vlastně v sobě třídím a nějakým jako vlastně i zase se jako dosedám do sebe, protože ta citlivost se vlastně i pojí s tím, že hodně tak jako nějakým způsobem přejímám ty impulzy zvenčí a je třeba pro mě potřebu větší prostor pro to, abych se opravdu jakoby zase dostala k sobě, jakoby k sobě a zacítila, jak se cítím třeba, jo? Protože cítím ostatní lidi, jak se cítí, jo? Takže, ale tahle intimita, co my chceme se bavit jako z uporodu, tak to není jenom pro nás vysoce citlivý, nebo pro vás, co to tak taky máte, ale vlastně vnímám to, že to platí u každé ženy, že opravdu ta, ten pocit toho, té intimity, což vlastně si můžeme začít trošičku nějak otvírat, co to vlastně je ta intimita, co to vlastně znamená pro koho, že jo. Takže jestli mám rovnou naskočit můžeš do tématu. Protože vlastně tam, mně se tam teda pojí hodně i ta sexualita do toho, mě tam vstupuje. Což asi taky může souviset, ale zároveň to nemusí. Takže vlastně i ta intimita může se vnímat jakoby jinak. Přesně, jo, skvělý, jo, že to vlastně intimita nerovná se sexualita, i když je to spolu jako hluboce provázaný. A já rovnou tady v tom vlastně přejdu, že se říká, že takový naladění, jaký máte, když se vlastně jakoby milujete,
Když dejme tomu, když by třeba to miminko mělo vzniknout opravdu jakoby z lásky a vědomě, tak si jakoby představme, jaký ideální prostředí k tomu máme. Hmm. Jo? Že to asi rozhodně nebude někde v kachličkovém sále, kde prostě tam bude dalších 5-6 lidí a budou tam prostě ozářený reflektory vám na vaše intimní partie. Jo, jenom takový jakoby nějaká představa. Extrém toho, že vlastně, ale stejnou intimitu vlastně potřebujeme u toho porodu, k tomu otevření se, jako je u té sexuality, otevření se tomu partnerovi, opravdu jako vlastně nejenom jako fyzicky, ale i jako tady tím srdcem, tak to stejnou intimitu vlastně potřebujeme cítit pro to, aby jsme se otevřeli tomu hladkému průběhu toho porodu. A to nejenom vlastně jakoby takhle, aby ten porod šel jako hezky fyziologicky, ale i aby jsme prostě jako cítili, dejme tomu, orgazmický porod, což je úplně prostě sen samozřejmě nás všech, ale vlastně pojí se, velkou část tam hraje roli právě ta intimita. Můžu k tomu právě, k tomu mě napadlo, že právě jako třeba potom, když teda vlastně to prostředí, kde nám není tak příjemně a nejsme vlastně schopni se tak otevřít v tom intimním a bezpečným prostředí, tak vlastně proto se i pak dějou ty různý zásahy. Ty pomoc, pomůžeme děťátku na svět. Protože vlastně ta žena není úplně otevřená a tím pádem potřebuje ty zásahy, ty pomoce k tomu, aby se to dítě narodilo v té nemocnici třeba. Já třeba tohle, co říkáš, Domčo, vlastně za sebe vnímám jako opravdu hlubokou pravdu, že všechny ty zásahy, které pak, dejme tomu, v porodnici nastanou, že třeba žena se neotvírá, tak to je proto, že se neotevřela vlastně, jakoby neotevřela se před těma lidma, neotevřela se, jsou to cizí lidi často, jo. A můj osobní právě příběh nebo představa je, že já jsem prostě věděla, že bych se vůbec nedokázala otevřít, že jsem vlastně bych byla stažená, že bych jako vlastně toho ruchu tam, těch lidí tolik, že bych vlastně pořád byla takhle stažená a tohle moje stažení, dejme tomu v hlavě i tady, by mi nedovolilo otevřít se vlastně tady dole. A už by to vlastně začalo. Ty zásahy, začal oxytocín, jeden, da, jo, který vlastně da. Všechny to už potom, Odpůrný vlastně... Odpůrný věci v nemocnicích. Takže já bych chtěla jenom nastínit ženám vlastně myšlenku toho, že ten nepostupující porod, jako známe v porodnicích, může být opravdu, a věřím tomu, že z velké části je způsobený toho, tím, že necítíme se intimně, necítíme se v bezpečí, necítíme se vlastně jako dobře jako s těma lidma. Jako necítíme milování, se jako při tom milování. Tam, Jako stačí, že už tam máte nějakou nepříjemnou paní, sestřičku, jo, nějakýho něco řekne, nebo že prostě tam vedle vás křičí další ženy, prostě na což mají právo, prostě jo, akorát vy potřebujete prostě mít to intimno, abyste se mohli soustředit, jo, vlastně. Takže zase závisí, kde to tak cítíte, že tohle si můžete vytvořit a zároveň kde cítíte, že to bude bezpečný. Ano. Takže pokud jako se to tak sejde, že to je opravdu ta porodnice, že vlastně jako tam cítíte to bezpečí, ale zároveň jakoby nějakým způsobem si chcete dopřát tuhle intimitu, tak určitě jako doporučuju si jednak mít sebou třeba dulu, teda, která tohle nebo porodní asistentku, někoho, koho fakt jako znáte. Jo? Čím víc budete lidí znát, co budou u toho vašeho porodu, tím je to opravdu na tu psychiku mnohem jako lepší. A ta důla vám může pomoct vlastně v tom jako vyřešit všechny takový ty nějaký informační věci, vnější vlivy, takový ty praktický věci. A zároveň už v dnešních jakoby porodnicích dovolují prostě si tam tu intimitu tak jako navodit, jo. Můžete si vzít svoji deku, můžete si vzít svoje obrázky a opravdu to doporučuju, jo. Jako si vzít tam klidně jako nějakou sošku, nějakou prostě lucerničku, do toho si dát svíčku nebo nějakou minimálně prostě elektronickou svíčku, ale nebo i třeba se prostě, já jsem potkala ty duly, co mají fakt jako takový košík s tím, že to tam jako navoděj, mají tam olejovou jako nějaký voný vlastně aroma lampičku a tohle všechno opravdu jako nám pomůže jako navodit takový to trošku to domácí prostředí, proto se často i ty domácí porody vlastně volej, protože tam jako se dokážeme uvolnit, tam jsme jako zvyklí se jako uvolnit, že jo, doma, takže co nejvíc nám pomůže, co nejvíc nám i dovolí nějakým způsobem v té porodnici, tak to všechno si tam prostě jako nějakým způsobem dovolit si to, jako vlastně neopomenout tuhle tu složku, jako něco... Nechat to na ostatní. Tak, vlastně. No, jakože něco, že by to bylo jako méně cený, naopak, je to jako obrovský vliv to má.
potom na ten náš pocit toho, že se jakoby můžu uvolnit a že jako můžu to miminko jako pustit, že to můžu jako pustit celý ten proces. Třeba no. I v té porodnici mě napadá, když ženy si zvolí vlastně porodnici, tak jít se tam podívat, určitě. Jako spřátelit se tam vlastně s tím prostředím. Ano. A připravit se i na to třeba, jo, teďkon tady ten personál pracuje, že jo, tak se s tím seznámit. A vlastně to je takový to zblížení a to je ta intimita vlastně. Určitě, to je moc důležitý krok, vlastně vědět, do čeho jdu, vědět, jak to tam bude probíhat, jak to tam vypadá a podle toho se už třeba i zařídit, co si tam přinesu, co si jako vezmu. No. Jak se podpořím vlastně v tom. Abych tam měla ten co největší pocit toho známa, vlastně toho, jakoby, že to znám a že prostě se tam opravdu jako můžu uvolnit. Úplně fakt jako nejlepší i ten vlastně jakoby ten proces toho porodu opravdu jako vyžaduje to takový hluboký stažení se a vlastně cokoliv, co je okolo, je maximálně jako rozptilující, jo. Takže čím míň tam nějakým způsobem jsou lidi, ale i dejme tomu třeba to světlo je velký takový jako pro ty doktory je to samozřejmě praktičtější, ale pro nás my se potřebujeme jako stáhnout, my potřebujeme jakoby cítit takový to ponoření se do toho lůna, kde je fakt jako to temno, jo, jako ale takový to i to teplo a vlastně je spousta případů žen, které třeba porodili na záchodě nebo prostě někde, kde je jakoby malej prostor a často jako tma v noci, proto se třeba i častěji jako miminka rodí v noci, protože tam máme jako jakýkoliv pocit toho, že jako se můžeme jako do sebe víc ponořit a já to třeba pozoruju i v rámci jako menstruace, že při té menstruaci chceme si víc jako být zalezlí a třeba i to světlo nás nějakým nebo minimálně mě jako rozptiluje a ráda si tak jako zatáhnu a prostě si jako tak jako jsem v sobě. A že když se tohle nám podaří tam jako vytvořit a jsou k tomu i třeba nějakým způsobem jako otevřený, což věřím, že v dnešních porodnicích už třeba častěji, že opravdu jako tam minimálně klidně vám i třeba zhasnou potom zase, než jako přijdou na nějakou další kontrolu, tak si tohle to dopřát. No, tu tmu vidím i jako velkou, jako přimilování, taky rádi jako máme svíčku někde tam, ale přitom vlastně nám to navozuje nějakou i takovou jako mističnost, což i ten porod, i to milování vlastně to v sobě mají. My tam vlastně i přichází, že my jsme vlastně lidské bytosti, máme smysly, jsme smyslové, takže vlastně tam i ty smysly se zapojují. Přesně. A při tom porodu ještě asi u těch lidí, kteří jsou ještě více citliví, tak můžou být ještě zesílený. Přesně. Takže věřím, že každý vlastně tenhle ten výjem, ano. Ať už čichovej, jo, že světelný, cokoliv hmatovej, může mít velký jakoby vliv. Ano, vlastně jako u těch vysoce citlivých lidí existuje i skupina prostě přímo lidí, kteří jsou takhle, jak si říká, smyslově citliví, kterým opravdu jakoby vadí, když někde jenom hraje rádio a nedokážete se soustředit, to možná znáte, jako jo, nebo když prostě přesně vedle někdo jakoby mluví, jo, a nedokážete se prostě soustředit, to už znáte, to už můžete pozorovat ve škole prostě, kde jste se nemohli soustředit, nebo přesně vám tam něco nevoní a už jakoby tou myslí vlastně se poutáte k té jedné věci, protože o ní víte, prostě jakoby jste citliví na to, že ji vnímáte v tom svém poli a nedovolí se prostě ta mysl vlastně ponořit do toho, co je potřeba, do toho nějakého, dejme tomu třeba dýchání, uvolnění a prožití té vlny porodní a už nás to vlastně nějakým způsobem odpojuje, už nás to nějakým způsobem vyrušuje od toho procesu přirozeného. Mě teďko napadlo, já jsem jednou slyšela vlastně o tom, jak funguje jako hormon oxytocin a adrenalin. Že vlastně to vyrušení ti vyvolá adrenalin, že ti někdo vyruší, tak se jako jdeš do obrany. A stažení. Vlastně. A ten oxytocin vlastně klesá. Jo. A oxytocin je ten hormon, který způsobuje ten porod. A víte, proč to je? Protože normálně to bylo takhle v přírodě, že jo? Jakoby zvířata, když byly někde a cítili nebezpečí, že jaká třeba srna prostě rodí a teď cítí, že něco se nebezpečí, tak ona má vyhoupne se jí ten adrenalin, zastaví se ten porod a vlastně tím se to zastaví a ona vlastně přečká jakoby tu dobu. Ano, aby uchránila to svoje dítě. Ano, aby nebo snědený třeba, jo. Ano. A to takhle prostě funguje. To je krásný. Přesně. Tak a ten oxytocin vlastně i to je ten hormon toho takového toho blažena, který se nám uvolňuje i u toho milování vlastně, proto je třeba možný opravdu dosáhnout těch orgazmických porodů, když se dokážeme tak uvolnit do toho jako do těch hormonů, do toho blaha, který jako to prochází tím tělem a navodí si kolem takovou atmosféru a vlastně tak, aby se to všechno sešlo, že opravdu je tohle možný, aby se stalo.
A s tím mě možná napadá i téma jako partnera u porodu, protože vlastně je to dneska takový jako běžný, ale zároveň třeba spousta mužů to nemusí pociťovat, jakože to chce, ale dělají to pro tu partnerku, což je prostě legitimní, ale vlastně může to pocítit i ta partnerka, jo? Že, nebo ta žena těhotná, že toho muže u toho porodu nechce mít, protože nějakým způsobem ji třeba může jakoby rozrušovat, jo? A zase to je téma, který je potřeba, aby si ty partneři vyřešili a rozhodně se třeba neuráželi na sebe, že já třeba osobně jsem taky řekla svýmu muži, že já vůbec jako vlastně nevím, jestli ho tam budu chtít mít. Jestli prostě mi bude vadit, že na mě kouká, tak ať se jakoby dopředu nezlobí, ale že je možný, že nastane situace, kdy mu řeknu, ať jde pryč, protože třeba budu chtít být úplně sama, jo, protože opravdu s tou vysokou citlivostí se potřebuju soustředit a vím, že tam přišla chvíle, kdy jsem byla v bazénku, on tak na mě zírala, jsem říkala, mě to strašně vadí, jo, a to byl mu jakoby nejbližší jako člověk, jo, takže jakoby dobrý o tom vědět, o tom to třeba i s tím partnerem jakoby vykomunikovat, záleží zase, jaký prostředí porodu si zvolíte, ale je možný, že se tohle stane, protože opravdu vlastně i v přírodě to tak je, jak jsi říkala, většinou to nějaká zvíře se někam odejde, tam si odrodí samo a pak zase prostě přijde, je tam jako nechanej ten prostor a ten klid. A tak věřím, že to může i fungovat nám, když se jakoby vrátíme opravdu zase do toho, co je nám přirozený, co jako, jak se cítíme bezpečně, no, tak. A že muž vlastně ani u porodu vlastně není nutností, aby byl. A že jako jsem se setkala s tím, že vlastně jako muži se cítí vlastně tou společností vtažení do toho, u toho porodu musím být, protože prostě teď tam všichni moji kamarádi byli a tak. Ale že opravdu si myslím, že to je důležité, aby si to vyjasnil ten pár, jak říkáš. Jo. Vlastně ujasnili, zda u toho porodu ano nebo ne a proč ano a proč ne. Jo, že ty muži často cítí jako bezmoc vlastně, že jo, a když už tam jsou, tak je dobrý jim dát nějaký instrukce toho, co, čím můžou ty ženě pomoct, že můžou masírovat záda a to jakoby vnímám, že oni ty muži, jak jsou taky jakoby racionální, tak jako vědí, co mají dělat, mají nějaký instrukce, vědí možná i co třeba jako, že to může být, že ta žena může být na něho sprostá a tak, ale vlastně jakoby už opravdu připravit nějakým způsobem, že můžou tohle jako zařizovat, jo, a vlastně ten muž u toho porodu, já to vnímám, takže dřív, když jsme žili v nějakých jako opravdu komunitách, tak opravdu se vlastně ty ženy mezi sebou znaly a bylo to opravdu jako doména žen, sesterský vlastně, mezi sebou, ale zase proto, že se ty ženy jako znaly, jo, že to nebylo třeba tak, že se dneska párkrát vidíme s porodní asistentkou z dolu, ale my jako spolu žili ve vesnici, scházeli se v nějakým, dejme tomu třeba červeným stanu, prostě, takže pak už jako se mezi sebou jako opečovali a ten muž opravdu mohl venku vlastně hlídat, nebo prostě nemusel u toho bejt, ale v dnešní době je vlastně to často nejbližší člověk, že jo, kterýho my tam vlastně potřebujeme jako tu podporu, zase ten pocit bezpečí i nějakého toho jako navození toho, že ho známe, že on nás zná. A to se zase všechno pojí s tou intimitou. Ano, no. Ano. Tu intimitu a vůbec to prostředí si můžeme, jak už jsme se tady bavili, vlastně zvolit a ošéfovat, nebo říct vlastně dopředu si ty porodnice zjistit, kde to je možný. A já tam jenom cítím to, že vlastně my máme tu zodpovědnost. My si to volíme a můžeme se zeptat, je to možné? Jo, a jenom nezavírat se tomu, ale naopak se otevřít a třeba to v nějaké i porodnici bude možný tohleto vlastně uskutečnit. A dopřát si, najít si ten vlastně ten kompromis toho té porodnice a toho, co já vlastně potřebuju. A zároveň vlastně to je úplně ten, na tom prvotním počátku vybírání toho místa, ano, kde chci rodit, toho, kde, když si zavřu oči, kde se cítím bezpečně, kde cítím tuhle intimitu, kde se to snoubí, protože to bezpečí se to často netřeba nemusí snoubit s intimitou toho domácího prostředí, ale jakoby vzít to tam v potaz. A už i ta příprava tam bude taková příjemnější, že se tam i člověk bude na to těšit. Že už tam bude mít svoje věci, třeba i nějaký z předporodního rituálu, o tom se taky dozvíte v jednom z videí, nějaký předmět, co ženy se vlastně vznikl na tom rituálu, nebo prostě něco, co je s tím pojí. Zkrátka, kytičky si tam dát vůbec není problém většinou dneska už. A jídlo bych doporučovala si vzít sebou, prosím. Jídlo a jídlo pro svého muže. To se taky často setkávám, že chudák, on neměl co jíst. Já bych to udělala, ten muž nám vlastně tak jídlo. Dát mu úkol nějaký. Jo, úkol. Ty muži to mají rádi, no. Pravdu tu úlohu, viď, tu porodu. Tak
za mě je to asi tak jako... Máš ještě do mě nějaké otázky? Ne, jenom jako, že vlastně ta, bych asi řekla, že ta intimita, jak je důležitá právě proto, protože porod je sexuální akt. To bych chtěla jako možná ještě říct, že je to vlastně sexuální akt a tak, jak se při něm cítíme, tak to vlastně i tak jako jsme schopni se otevřít vlastně. Ano, ano. To je za mě. Tak. A že vlastně, že to není vůbec nic, co je méně cenného, co možná jako se doteďka, rozhodně nám to není jako z druhé strany jako nějakým způsobem nabízený jako nutnost, aby to bylo u toho porodu, protože důležitý je nějaký ty praktické věci a to, aby jsme byli všichni zdraví, že jo, ale zároveň vlastně je tam opravdu velký pojítko pocitu intimity s tím, jak ten porod probíhá, takže rozhodně, pokud máte možnost si to nějakým způsobem zařídit, zajistit, tak tomu věnujte pozornost a věnujte svomu, tomu ten čas. Tak asi takhle za mě. Děkuju. Děkujeme. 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 Děkujeme.